Nazdar děcka, dneska jsme pro vás připravili kuchařskou výzvu na měsíc říjen. Je to dýňová polévka, kterou si společně dneska uvaříme. Musíme si připravit několik věcí a ingrediencí podle toho, co bylo napsáno v našem receptu. Nejdříve si nachystat dýni, takhle stačí 2 stroužky česneku, 1 cibuli, může být klidně i bílá, nemusí být červená, sůl, pepř na dochucení, trochu oleje, aby jsme mohli, nebo 2 lžíce oleje, aby jsme mohli na něčem tu cibuli a tu dýni posmažit. 1 zeleninový bujon, 2 toustové chleby a samozřejmě nádoby, jako je kastrol, vařečka, nůž a škrabka na dýni.